nových zámků. Staví a tam vežu ze samých šajků. To počasí je naprosto úžasný. V takovémhle počasí skutečně stačí to snímat 2-3 dny a pak to prokombinovat nějakou hereckou akcí a máme kterýkoliv z nově vznikajících českých filmů. Hořelo srdéčko, hořelo plameně. Když je to úplně čerstvý, v těch prvních hodinách si člověk myslí, že je to fajn a že je teda borec, no a pak zjistí, že se to zase tak nepovedlo, jak by bylo třeba, tak se musí udělat to další. Aby člověk neustále se snažil, ono to samozřejmě čím dál tím těžší, ale přistupovat k věcem tak trošičku, jako by to bylo poprvé, aby v tom byl ten údiv a to tajemství, protože pakliže není údiv a tajemství, je to rutina a mdloba. To je báječný. A pánové, prosím vás vzadu, jo, jestli vás můžu požádat, přidejte víc, poněvadž jste vzadu, kryje vás tadyhle tato clona. A ještě jedna věc, jeden z vás nechť víc akcentuje první doby. Jo, ale opravdu to tam švihněte na plný pecky, jako ono, nebojte se toho, ono to opravdu, než to prorazí tady tuhletu clonu a všecko, nic se neděje, jako jo.